Ahoj děti, podíváme se na kapitolu větší o, menší o, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Prohlížím si úvodní pergamen, Matýsek tady přemýšlí o tři méně. Tak to jsme nikdy nedělali. Matýsku, prosím tě, na té své kouzelné tabuli. Vysvětli nám to. Je tady zadání. Honza má 10 korun. Zapsal si 10. Počítáš 10 dílků na ose a narysuješ přímou čáru, která je dlouhá 10 dílků. Majka má o 3 koruny méně. Zapsal si o 3 méně. Aha, a ubíráš 3. A Majku to je přímá čára o tři dílky kratší než Honzova. Ještě koruny, 10 korun a co teď? O tři méně. Tři zmizly, tři koruny zmizly, mínus tři rovná se sedm. Kolik korun má Majka? Odpovídáš, Majka má sedm korun. Děkuji za vysvětlení, už vím, že o méně musím odčítat a když je o tři méně, musím odčítat tři. Tak, teď to zkusíme sami. Ještě jednou zadání. Honza má 10 korun, Majka má o tři koruny méně. Kolik korun má Majka? Tak Honzo, ty máš 10 korun, zapíši 10, a tady zkontroluji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, je to 10. Majka má o 3 méně, o 3 koruny méně. To musím zapsat celé o 3 méně. Čárka, háček. Takže 10, o 1 méně, o 2 méně, o 3 méně. Takže to je tady. Tady je to znázorněné ještě na penězích. Takže Honza 10. A Matýsek nám tady ukazuje, že o tři méně je odčítat. Tato, tato a tato zmizla. A Majka má potom 10 minus 3 rovná se 7. Když chci psát odpověď, musím si přečíst nejdříve otázku. Kolik Korun má majka a odpovím: Majka má sedm korun. Zapíši věta, začíná velkým písmenem. Maj. K, majka. Nezapomenu tečku nadíl. Další slovo má. Má. Tam je dlouhé A, čárka kolik sedm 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 korun k o r u n a je to věta kterou zakončím tečkou majka má sedm korun slovní úloha hotová teď se do ní puste vy.